Na říjnovém zasedání zastupitelstva bylo rozhodnuto o rozšíření sběru recyklovatelných odpadů, to znamená kovových obalů, jedlých olejů a tuků. V tomto týdnu probíhá rozmisťování nádob na jedlé oleje a tuky. V minulém týdnu jsme provedli rozvoz, rozmístění všech nádob na sběr kovových obalů. Těch je celkem 40, jsou všechny rozmístěny na území města na stanovištích, která byla určena dle domluvy s místními komisemi samospráv. Do kontejnerů na kovové obaly patří zejména obaly od nápojů, od potravin. Ty obaly by měly být pokud možno čisté. Zároveň je možné tam vkládat další kovové obaly, ale nesmí být znečištěny od žádných nebezpečných látek například. Do těch nádob na jedlé oleje tuky opravdu prosíme, aby byly vkládány opravdu pouze jedlé oleje tuky, umístěné ideálně v plastových lahvích, v petlahvích. Na přední straně nádobě otvor o průměru 150 mm, který by měl být dostatečný k tomu, aby jim prošla v podstatě jakákoliv běžná petlahev. Prosíme, aby občané nevhazovali tyto oleje do nádob ve skleněných nádobách, které by se mohly při následné manipulaci rozbít a znehodnotit vlastně odpad, který je v té nádobě uložen. Původní záměr, co se týče jedlých olejů tuků, byl rozmístit 25 nádob. Na základě podnětů jsme se rozhodli, že počet nádob rozšíříme na 40 kusů. Všechna stanoviště, kde jsou tyto kontejnery rozmístěny, budou zveřejněna na stránkách hradeckých služeb a na stránkách statutárního města.